Vítám vás u speciálního mystifikačního videa. Nečekal jsem, že když namířím kameru na televizor, že to bude mít až takhle zajímavý efekt. Jak je tady černá a v tomto případě žlutá v pěkné kombinaci. Ale nebojte se, určitě mě taky uvidíte. Jenomže tuhle mystifikaci jsem nepřipravoval proto, aby vás jen tak mystifikoval, že? Ale proto, že bych chtěl něco říci ke Dni matek. A toto je speciální verze, určená hlavně pro promítání na televizoru. Takže jestli si to pouštíte na počítači, máte možnost ho přetáhnout k televizoru a pomocí HDMI kabelu přepojit a slédnout v té největší parádě. Doporučujeme televizory formátu 16:9. Ano, dámy a pánové, vidíte mě teď v trošku větší velikosti, jelikož máme malou televizi. Chtěl bych popřát ke Dni matek, komu že přeju vlastně, své matce. Chtěl bych jí popřát proto, protože moje matka je podle statistiky ta nejlepší na světě. A já vám dokážu proč. Je to z toho důvodu, že moje matka dokáže snést moji ukecanost a to po celých 15 let, co snesla. Bude to ještě muset snést 5 let, než půjdu na kolej. A to si na své matce nejvíce vážím. Také to, jak se o mě hezky starala a jak se o mě stará dodnes. I když do Prahy by mě pustit mohla, ne? Vážím si toho, že pro mě udělala spoustu věcí, abych právě teď byl živ, zdrav a před kamerou. Dal mi talent na potraviny. A vše díky své mámě jsem poznal, jaké to je milovat. Poznal jsem díky ní, jaké to je žít. Tak, se natočím speciál ke Dni matek. Mystifikační. Moje matka je nejlepší v tom, že dokázala vychovat tak náročné dítě, jako je moje sestra. No vlastně i mě. Vlastně i já jsem dost náročný, jelikož jsem takový umíněný, že jo. Ale jsem rád, že jsem, a nebýt mámy bych nebyl. A proto bych jí chtěl strašně poděkovat. Moc si svého života i jí velmi vážím. A doufám, že to budeme spolu ještě hodně dlouho. Proto vyzývám youtubery, jestli máte ještě čas, natočte taky takovéhle video, kde popřejete svým matkám. Zkuste to ještě dnes, dokud je v kalendáři napsáno Den matek. To by bylo tedy vše k tomuto speciálnímu videu. Pokud se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru. Pokud ne, dejte palec dolů. Každopádně, když jsem zjistil, že to má takovýhle zajímavý efekt, já bych možná natočil nějaké mystifikační video. Pokud tedy budete mít zájem, napište mi to do komentářů. To tedy vše, mějte se hezky a nařízkovanou.